Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kuciánová, ze zákulisí David Korben. Od konce studené války jsme nabyli dojmu, že pojem zahraniční hrozba už v našich zeměpisných šířkách neuslyšíme. Bylo příjemné přijmout názor, že mír je něco daného, věčného, neměnného. A nic na tom neměnila ani situace v bývalé Jugoslávii, ani občasné teroristické útoky u našich západních sousedů. Nás se to prostě netýká. Jen malá hrstka prozíravějších lidí už tehdy mluvila veřejně o tom, že tento klid nemusí trvat na věky. Téměř vždy byli odbýváni se smíchem nebo poukazem na to, aby toho strašení láskavě nechali. K té hrstce lidí, kteří neúnavně organizovali schůzky, semináře a debaty o tom, co nám může hrozit a jak bychom tomu měli a mohli čelit, patřil generál Petr Pavel. Jak správně tušíte, milí posluchači, generál Petr Pavel, bývalý náčelník generálního štábu naší armády a poté do letošního roku předseda vojenského výboru NATO, což představuje nejvyšší vojenskou funkci v Severoatlantické alianci, držitel například nejvyššího amerického vojenského vyznamenání pro cizince nebo francouzského válečného kříže. Tento generál Petr Pavel je mým dnešním hostem. Buďte vítán. Dobrý den. Pane generále, když jsme spolu mluvili o hrozbách, které mohou ovlivnit Evropu a západní svět jako takový. Když jsme o nich hovořili před 4 roky, tak pokud si správně vzpomínám, tak jsem vyrozuměla, že podle vás byl tehdy nejvyšší hrozbou, největší hrozbou islámský terorismus a potom i Rusko. Po 4 letech se opět vidíme, je to stále tak, anebo se pozice, síly i hrozby změnily a přeskupily? V principu je to stále tak. Jsou aspoň Severoatlantickou aliancí vnímány 2 hlavní hrozby. Je to jak Rusko, tak islámský terorismus a z něho vyplývající všechny další důsledky, jako nestabilita i nekontrolovaná migrace. A na těch hrozbách, myslím, se mění pouze urgence, která z nich nabývá větší urgence v daný okamžik. K těm 2 v poslední době přibývá 3., kterou zatím vnímají reálně spíše naši američtí spojenci, a to je Čína. Nejenom ekonomicky, ale do budoucna zřejmě i vojensky, protože i Čína velice intenzivně buduje své ozbrojené síly a vojenský nástroj zatím nepoužívá tak výrazně k prosazování svých ekonomických a politických cílů mimo region, a například ale v Jihočínském moři se čínské ozbrojené síly profilují velice výrazně a je jenom otázkou času, kdy se čínské vojenské síly mohou promítnout i v globálnějším měřítku. Vy jste říkal, že se mění urgence, tak co je podle vás teď nejurgentnější? Nejurgentnější je pro nás v současné době islámský extremismus. Rusko vnímáme jako potenciální hrozbu ve vztahu k jejím schopnostem, jak v konvenčních, tak jaderných, tak i těch nekonvenčních zbraních, dnes tomu říkáme hybridní, včetně kybernetických. A Čína je v tomto ohledu ještě vzdálenější, ještě potenciálnější hrozbou, ať už geograficky, nebo i z těch důvodů, o kterých jsem hovořil, že zatím se Čína projevuje především v jejich geografické blízkosti. Takže v tomto pořadí asi bych viděl urgenci i pro nás. Vy jste řekl, vnímáme. Komu patřil ten plurál? Hovoříte za Českou republiku, za Severoatlantickou alianci? Teď. Já jsem byl teď zvyklý 3 roky hovořit za 29 zemí, tak když říkám my, tak mám především na mysli aliance, ale já se pokusím to potom specifikovat vždycky na konkrétní otázku. Ze strany politiků padají slova o nové studené válce. Za vás i za těch 29, vnímáte to stejně? Já si myslím, že tak, jak se naše historie, my sice říkáme, že historie se opakuje, to není úplně opakování, to se tak vždycky taková spirála, že to
připomíná, ale je to kvalitativně zase na jiné úrovni. Já si myslím, že jsme teď v jiné zase fázi určité konfrontace, soupeření strategického, že to není úplně studená válka v těch parametrech, jakou jsme prožívali v minulosti, ale je to strategické soupeření dnes ne na bázi ideologie, ale spíše na přístupu, konceptu společenského uspořádání. Dnešní Rusko má jenom málo společného s Sovětským svazem a jeho ideologií a soupeření mezi dnešním Ruskem a dnešním Západem je založené na úplně jiném základě. Na jakém? Promiňte, vy jste řekl, že už to není otázka ideologie, ale přístupu, konceptu společenského uspořádání a úplně jsem neporozuměla. Rusko dnes má určité prvky demokracie, má volby, má zastupitelstva, má státní orgány podobně jako západní země. A Rusko zdůrazňuje, že je demokratickou zemí, ale asi všichni cítíme rozdíl mezi západní demokracií liberální a demokracií ruského modelu. A ten, myslím, že právě v těch nuancích toho modelu je ten rozdíl, protože zatímco ruské uspořádání je založeno na silné centrální moci, na potlačení některých liberálních prvků demokracie, tak na západ od ruských hranic naopak ty liberálnější prvky mají mnohem větší význam a důraz. A v tom si myslím, že je právě podstata toho současného soupeření modelů, protože Rusko a prezident Putin dává jasně najevo, že liberální demokracie západního typu je v podstatě přežitý model, který nemá šanci na další rozvoj a že naopak ten centrálně řízený model s jistými prvky autokracie je mnohem životaschopnější. Právě tento model by měl být tím základem, na kterém bude postavena budoucnost lidstva. Co si o tom myslíte? Myslíte si, že je úplně vedle? A nebo že ten liberalismus se ukazuje nyní příliš třeba mnohdy akceschopný, řekněme? Akceschopný zřejmě asi tak úplně nebude, protože nakonec samotná demokracie, jak víme už z mnoha citátů, je nakonec Winston Churchill říkal, že to je jeden z nejhorších způsobů vládnutí, ale ten nejlepší, který máme, tak má samozřejmě řadu problémů, ale myslím si, že pro velkou část lidstva, která dnes žije v demokratických a především v těch liberálně demokratických režimech, kde platí vláda práva, kde se lidé domohou svých práv, kde fungují státní instituce tak, jak mají, kde je svoboda slova, svoboda vyjádření. Myslím si, že to jsou atributy, ve kterých lidé chtějí žít a dlouhodobě jsou pro ně přitažlivější než momentální akceschopnost za cenu ztráty všech těchto svobod a práv. A v tom si myslím, že určitá zrádnost, která je dnes příčinou té přitažlivosti toho autoritativního modelu, že je akceschopný, že oslovuje problémy velice napřímo, ale zároveň právě potlačuje některé ty svobody. V určitých momentech nám to nemusí vadit, protože je třeba velice známé to dilema bezpečnosti a svobod, kdy bezprostředně třeba po teroristickém útoku je obyvatelstvo ochotno se dočasně vzdát v celé řady svých svobod a privilegií, ale jakmile se situace vrátí do původních kolejí a situace je zase bezpečnější, lidé se cítí komfortněji, tak ty svoje svobody chtějí zase zpátky. Takže myslím si, že ta přitažlivost je dočasná a dlouhodobě, že většina obyvatel bude spíš preferovat
právě ty svobody, právo, dosažitelnost spravedlnosti, že to jsou prostě věci, které mají mnohem větší dlouhodobou přitažlivost než ta krátkodoba, kterou nabízejí některé autoritářské režimy. Byť jak můžeme vidět, tak po svržení mnohých diktátorů a autokratů se ten liberalismus a demokracie třeba příliš neosvědčily, ale to asi záleží také na historických konotacích a na tom, kam ten národ třeba který nebo stát chce směřovat. V každém případě, když jsme si povídali o jakési, nemohu říci obnově, ale když jsme si povídali o tom, že mnoho lidí vnímá, že opět je tady napnelismus mezi západními zeměmi a Ruskem. Já jsem si všimla, než jste odjížděl do NATO, že jste důsledně vždy říkal, že Rusko není náš nepřítel, ale protivník. A pak jsem měla pocit za ty 3 roky, že se ta retorika možná trochu změnila. Změnilo se tedy Rusko z protivníka na nepřítele? Já bych ani dnes nepoužíval slovo nepřítel, protože asi nepřítel je na té škále nejvýš a je to ten, kdo mě bezprostředně chce způsobit nějakou škodu. My dnes nejsme v situaci, kdybychom byli s Ruskem v přímé otevřené konfrontaci, která by měla charakter nepřátelství. Na druhou stranu se ten stav ale nedá ani charakterizovat jako přátelství nebo partnerství. Takže je to někde mezi tím. Já myslím, že ani to slovo konfrontace není úplně na místě, protože maximálně tak konfrontace, ano, myšlenek, přístupů, to ano, ale není to ta konfrontace ve smyslu toho tvrdého soupeření z dob studené války, kdy jsme byli velice blízko tomu horkému konfliktu. Nebezpečí eskalace existuje všude, kde existuje nějaké napětí a kde existují prostředky k té eskalaci. A ty prostředky fyzické jsou na obou stranách, straně západu i na straně Ruska. Napětí existuje taky. A to napětí nemusí být, nebo ta jiskra nemusí přejít přímo mezi Západem a Ruskem. Ta jiskra může vzniknout ve třetí zemi, například dnes třeba v Sýrii. A my musíme být velice opatrní právě při nakládání s takovou situací, která je výbušná, abychom ji nedovedli k eskalaci, abychom ji nedovedli k tomu nechtěnému konfliktu. A k tomu směřují veškeré snahy vést s Ruskem pokud možno smysluplný dialog. Abychom navzájem rozuměli tomu, co nás znepokojuje, abychom se maximálně vyhnuli tomu, že budeme vytvářet situace, které mohou vést k nečekané reakci, abychom vytvářeli prostředí, které bude transparentní ve smyslu toho, že si nebudeme připravovat žádná vojenská překvapení na jedné nebo na druhé straně, a pokud možno se snažili řešit vzniklé napětí konstruktivním způsobem, což někdy se daří, někdy méně, ale myslím, že ta snaha vyhnout se otevřené konfrontaci dnes je na obou stranách. Vyhnout se otevřené konfrontaci. Vy jste v jednom ze svých rozhovorů řekl, že Rusko chce určovat chod dějin i ostatním a to bychom neradi opět sdíleli. Pokud se zase budu ptát trochu nechápavě, komu a jak chce Rusko určovat chod jeho dějin? Rusko vnímá bezpečnost ve světě v tom tradičním pojetí jako hru mocných. A prezident Putin se tím nikdy nějak netajil, že mocné státy dělají to, co mohou, a ty slabé to, co musí. A v jeho pojetí světová bezpečnost a v přeneseném smyslu i evropská je právě rozdělením moci mezi ty silné. Rozdělením sfér vlivu a tím předejítí konfliktům právě tou jasnou definicí, kde jsou vlastně hranice vlivu těch mocných. A v tomto smyslu se ruské pojetí nijak zvlášť neliší od toho, které prezentoval Sovětský svaz, kdy se snažil vytvořit si pokud možno co nejhlubší zónu kolem sebe, ať už to bylo vytvořením Varšavské smlouvy, nebo v dnešní době snahou o
navázání vztahů se státy bývalého Sovětského svazu, které v tomto smyslu naplní roli toho bezpečného nárazníku, který by zvýšil hloubku případné obrany Ruska. Takže já v tomto smyslu jsem hovořil o tom, že by určitě nebylo v našem zájmu, abychom se opět dostali do této sféry vlivu Ruska, protože bychom opět sloužili pouze jako nějaký nárazník mezi Ruskem a jeho případnými protivníky na západ od jeho hranic. Já se teď musím zeptat, pane generále, jestli jako voják, když stojíte nad mapou, jestli tomu Rusku svým způsobem rozumíte. Protože vy jste před chvílí řekl, že hloubka obrany, kterou si Rusko chrání, ano, od konce druhé světové války je obrana Ruska, bezpečnostní ruská politika postavená na hloubce obrany. Zmiňuje to i George Friedman ve své studii Ohrožená Evropa, kterým jinými slovy říká, Rusko považuje za životně důležité, aby mezi jeho územím a západními státy existovalo nárazníkové pásmo, které by zajistilo, že už se na ruské půdě bojovat nebude, protože ať už vzpomeneme Napoleona, Hitlera, tak se jim právě ta hloubka obrany osvědčila. Dříve tuto funkci plnili státy Varšavské smlouvy. A teď se přenesme do roku 1990, kdy se tehdy dostalo Sovětskému svazu ujištění při setkání George Bushe staršího a Michaila Gorbačova, že se NATO nebude rozšiřovat na východ výměnou za souhlas Sovětů se sjednocením Německa. A tak se chci zeptat, právě proto ta otázka na vás jako vojáka. Není toto úhelný kámen, pokud totiž nebyl splněn takto klíčový slib, nemůže to být právě příčinou nervozity a nedůvěry Rusů vůči Západu? Já jsem tento argument, tedy toho slibu, slyšel mnohokrát, ale nikde jsem ho neviděl na papíře. Já jsem nebyl u toho jednání, takže nemohu komentovat, jestli zazněl nebo nezazněl, ale smluvně nebo dokumentačně není nikde podložen. Na druhou stranu, Rusko po rozpadu Sovětského svazu, po rozpadu Varšavské smlouvy nebylo nikdy ohrožováno aliancí. A jakkoliv mohu vnímat psychologicky, že Rusko a ruští občané mohou vnímat NATO jako hrozbu pro vlastní území, tak v žádném dokumentu aliance, ale dokonce ani v chování aliance nejsou náznaky toho, že by NATO chtělo nějakým způsobem Rusko ohrozit. Naopak bylo to NATO, které navázalo partnerství s Ruskem. Rusko v roce 1994 vstoupilo do programu Partnerství pro mír, jehož mimochodem je členem dodnes. Byla uzavřena smlouva mezi Ruskem a aliancí, takzvaný zakládající akt, který byl uzavřen v roce 1997. V roce 2002 vznikla rada NATO Rusko, která umožnila komunikaci s Ruskem na úrovni rovnocenného partnera. A bylo to Rusko v podstatě, kdo tyto výhody nevyužilo ve svůj prospěch, kdo naopak nastavilo ten kurz jiným směrem. A bylo to nakonec Rusko, kdo anektovalo část Moldavska. Bylo to Rusko, které anektovalo Severní Osetii a Abcházii. A bylo to Rusko, které anektovalo Krym a podporuje separatisty na Donbase. Žádná země na to takovýmhle způsobem nepostupovala vůči Rusku. Takže myslím, že ta obava, jakkoliv může být zakořeněná v ruském obyvatelstvu a jejich myšlení, tak nemá racionální základ. A pokud by všechny státy, silnější státy na světě, chtěly zajišťovat svoji bezpečnost a obranu tím, že si budou kolem sebe vytvářet nárazníková pásma, tak budeme všichni žít v zóně nestability. Takže já si spíš myslím, že ten pocit bezpečí Ruska je třeba budovat ne nějakou oprávněnou sférou vlivu, ale budovat na základě smluvním, na základě garancí,
které mohou být poskytnuty, ale hlavně na základě otevřeného, transparentního vztahu, protože to, co my jsme nabízeli Rusku, znamenalo, že Rusko by nemělo jediný důvod cítit se ohroženo. I ten neutrální pásmo je velice ošemetná věc. Charta Spojených národů dává každému státu právo na sebeurčení a na to, aby si zvolilo, jestli a jakého uskupení chce být členem nebo nechce být členem. Těžko by se asi dalo upřít toto právo zemím, které vznikly po rozpadu Varšavské smlouvy jako samostatné suverénní subjekty, aby si vybrali svoji další orientaci. A nakonec není ani žádným překvapením, že po zkušenosti, kterou tyto země udělali, buď ze svého mnohdy nedobrovolného členství v Sovětském svazu a později z dobrovolného členství ve Varšavské smlouvě, že tíhli k té zkušenosti opačné, tedy se Západem. Takže pokud bychom těmto zemím nechtěli upřít právo na to, vybrat si, jestli chtějí být členem Evropské unie, případně Severoatlantické aliance, pak vznik nějakého neutrálního pásma by byl opět rozhodnutím mocností bez přičinění těchto zemí, včetně té naší. A navíc myslím, že neutralita ani v minulosti se neukázala jako jednoznačnou garancí míru. Takže v tomto bych nehledal chybu. Já si opravdu spíš myslím, že ta cesta je ve věcném a transparentním jednání mezi Ruskem a NATO, o což nakonec jsme se snažili i poslední 3 roky, tak, aby Rusko nemělo důvod cítit se ohroženo, protože by neexistovala žádná vojenská síla na straně aliance, o které by Rusko nevědělo, neexistovalo by žádné významnější cvičení, o kterém by Rusko nevědělo, takže by nebyl jediný důvod, proč by se mělo cítit aliancí ohroženo. A pokud se ohroženo cítí, tak to není spíš v tom smyslu vojenském, protože Rusko jako jednu z hlavních hrozeb ve své bezpečnostní strategii uvedlo barevné revoluce. A což je zvláštní fenomén, protože Rusko tím mělo na mysli, že ty barevné revoluce nevznikají spontánně, ale že jsou cíleně organizovány a podporovány z nějakého centra v tom jejich chápání, především tedy ze Spojených států. Ale to, že Rusko vidí ohrožení víceméně rozkladem svého systému a změnou systému zevnitř, je spíš odkazem na vlastní slabost, než na agresivní chování aliance. Protože obava o rozpad toho autoritářského a centrálně kontrolovaného systému je asi mnohem větší než obava z případné vojenské akce aliance, protože Rusko moc dobře ví, že taková pravděpodobnost je naprosto krajová. Vy jste říkal, že řešení je ve vyjednávání, ve snaze postupovat jaksi v součinnosti a v souladu. Je k tomu vůle ze strany Ruska? Protože když to říkáte, tak pravděpodobně ze strany aliance ano. Do roku 2014, kdy došlo k anexi Krymu, tak přes všechny problémy, které byly ve vztahu aliance a Ruska, a teď mám na mysli především okupaci Abcházie a Osetie v Gruzii, která v té době už byla partnerem aliance, tak stále byla snaha s Ruskem komunikovat. Probíhala jednání té rady NATO Rusko a probíhala i celá řada součinnostních aktivit. Dokonce proběhla 2 společná cvičení mezi NATO a Ruskem. V roce 2014 právě po anexi Krymu, která byla v alianci považována za naprosto zřejmé porušení mezinárodního práva a norem, kdy Rusko samo se vzdalo těch výhod otevřené spolupráce, tak došlo k přerušení spolupráce s Ruskem, ale ne k přerušení dialogu. Ten dialog, alespoň kanály pro dialog, zůstaly otevřené. A přestože se po nějakou dobu nevyužívali, tak jak pro politický, tak pro vojenský dialog mechanismy nastaveny byly. Jednání byla obnovena s přibližně 2letou přestávkou, kdy
na jednání na politické úrovni navázala nová jednání Rady NATO Rusko. Od roku 2016 už se jich uskutečnilo 6 a stejně tak byla obnovena komunikace na úrovni vojáků. A já jsem nabyl dojmu, alespoň tedy ze svého jednání s generálem Gerasimovem, náčelníkem generálního štábu ruských ozbrojených sil, i z následného jednání vrchního velitele pro Evropu s generálem Gerasimovem, i z dvoustranných jednání některých mých vojenských kolegů v Alianci s ruskými protějšky, že možnost věcného dialogu s ruskou stranou existuje a je potřeba ji maximálně rozvíjet. Pane generále, já se vrátím přesto ještě k Ukrajině a hloubce obrany, přestože se vystavují nebezpečí, že budu označena za rusofila už jenom proto, že se táži. To v současné době v naší společnosti stačí položit věcnou otázku. Ale přesto znovu se vrátím k té otázce. Když vy jako voják stojíte nad mapou a máte historickou zkušenost jako Rusko, máte bezpečnostní politiku postavenou na hloubce obrany a teď vidíte, že se hranice NATO posunula až na linii dotyku, tedy po Baltí, což je teď neuralgický bod Evropy. Umíte si představit, že přijdete o Ukrajinu, že vstoupí do NATO, když k tomu navíc připočtete, že na jihovýchodě Ukrajiny jsou strategické podniky, které Rusko zásobují armádní technikou, ať už je to Jušmaš, elektrárny, rakety, motor síč, letecké motory, turbíny. A k tomu připočtete, že na Krymu má Rusko svoji největší námořní základnu. Já se vás ptám opravdu jako vojáka, ne teď jako politika. Chápete to, že to Rusko reaguje třeba i tak, jak reaguje, protože prostě nechce? Já si dovedu představit, kdybych byl na místě ruského generála s ruskou zkušeností a žít v podmínkách současného Ruska, asi bych se na to díval úplně stejně jako oni. A samozřejmě, že vnímám i nechci říct oprávněnost, protože Rusko v tomto smyslu nejednalo v souladu s normami, ale dokážu pochopit motivaci. Myslím si, že v tomto smyslu bylo zapotřebí asi větší nebo hlubší znalosti a citlivějšího přístupu, abychom se tomuto problému vyhnuli. Jsme ale v realitě a nemá smysl se vracet, co se mělo nebo mohlo udělat. Musíme žít s tím, v čem jsme dnes. A já si myslím, že jednou z cest právě k tomu, jak vyvrátit nebo oslabit obavy Ruska z toho vnějšího ohrožení, které se stalo dnes jedním z hlavních témat vnitřní politiky v Rusku, je právě ten transparentní a otevřený dialog. Protože musíme chápat i ten rozdíl, do jaké míry dnešní ruské vedení používá ten argument vnější hrozby pro vnitřní účely. A myslím, že tam s tím asi toho mnoho neuděláme. Na druhou stranu můžeme udělat hodně pro to, abychom ten dojem, který si ruské obyvatelstvo dělá z některých našich akcí samo, bez působení vnitřního působení a vnitřní propagandy, aby pokud možno byl takový, že ani rétorikou, ani činy, ani náznaky nebudeme ruskému obyvatelstvu dávat důvod cítit se ohroženo. A právě proto si myslím, že je zapotřebí ta věcná otevřená debata, protože dostaneme-li se do stavu, kdy budeme navzájem se účastnit třeba bezpečnostních konferencí. Rusko pořádá každý rok mezinárodní bezpečnostní konferenci v Moskvě, tradičně bývá v dubnu. A pokud tuto možnost budeme aktivně využívat a zástupci buď organizace NATO nebo jednotlivých členských zemí NATO na tuto konferenci přijedou a pokusí se předložit jasný obraz vlastního uvažování, případně vysvětlení některých kroků, které Aliance dělá, tak můžeme výrazně přispět k tomu, že ta těžko uchopitelná obava, která v Rusku existuje, řekl bych téměř podprahově z toho vnějšího ohrožení,
se začne trochu rozplývat, protože uvidí, že ty agresivní záměry, které jsou někdy na tu přisuzovány, nemají reálný základ. Ale to se prostě musí, na tom se musí opravdu cílevědomě pracovat. Jinak to zůstane v té úrovni předsudků a domněnek a s tou se skutečně pracovat nedá. Ta se dávaly se snadno zneužít a ovládat, ale těžko se to dá, těžko se s tím dá pracovat nebo vyvracet. Otevřená věcná debata, jste říkal, tak na té mezinárodní úrovni tu musíte obstarat vy. Já mohu obstarat jenom tu ve studiu. A proto další otázka, kterou si možná takzvaně naběhnu. Když se podívám, vy jste to i zmínil, že Rusko obsadilo část Gruzie. Oficiálně podle mezinárodních pozorovatelů měla tato válka v Gruzii 100 až 200 obětí. Dodnes tam je samozřejmě jisté napětí. Obsazení Krymu, také tam je dodnes napětí a není to rozhodně vyřízená věc. Ale obsazení Iráku Spojenými státy na základě falešného obvinění zdržení chemických zbraní do dnešního dne stálo život stovky tisíc lidí. Dodnes není vyčísleno přesné číslo a hlavně ne to číslo, které to způsobuje dále a dále. Následkem toho je vlastně notorická nestabilita země, která vlastně vedla ke vzniku Islámského státu. Tato nestabilita způsobila arabské jaro, poté se přesunula do celého regionu. Když si to takto postavím, tak chápu, že to vnímám zjednodušeně, nemám informace jako vy, ale přesto mám najednou pocit, že to Rusko nemusí cítit, že ty jeho podprahové strachy jsou neopodstatněné. A hlavně, když pak čtu komentáře, tak mám pocit, že se každému měří trochu jiným metrem. Nezbývá, než s vámi souhlasit. Já jsem mnohokrát mluvil o tom, že mnohdy máme jako lidé, jako národy, tendenci k černobílému vidění. Tedy něco vidíme jednoznačně jako negativní a něco jako jednoznačně pozitivní, aniž bychom připouštěli, že v jednání každého z nás, v každém skutku je celá škála všech barev a odstínů. A to samozřejmě i na té naší straně. A já myslím, že dnes se nikdo už ani nesnaží prezentovat veškeré aktivity Západu jako jednoznačně úspěšné, správné, ospravedlnitelné. A že i když se podíváme do analytických materiálů, které vychází o právě Blízkém východu, tak tam uvidíme mnoho materiálů a názorů, které dávají značnou vinu za ten stav i některým naším špatným rozhodnutím nebo neúplně správným rozhodnutím nebo založených na nedostatečném hodnocení nebo porozumění situaci. O tom není pochyb. A to je nakonec ale i dalším důvodem pro tu věcnou diskuzi s Ruskem, protože budeme-li přistupovat k diskuzi s Ruskem, řekněme, z ultimativní pozice, to znamená, nejdříve vy uděláte 1, 2, 3, 4 a potom my se s vámi budeme bavit, tak se určitě o konstruktivní a věcné diskuzi moc nedá mluvit. Pokud k tomu přistoupíme tak, že všichni děláme nějaké chyby, všichni máme svoje vlastní obavy, hodnocení, preference, ale chceme věcně s tou druhou stranou o nich mluvit a chceme pokud možno najít řešení, které uspokojí jak jednu, tak druhou stranu, najít ten kompromis, tak v tom si myslím, že je cesta, protože nakonec i tomu Rusku, i všem ostatním zemím jde o to, aby jejich existence pokračovala, aby měli nějaké bezpečnostní záruky, aby měli nějaké perspektivy a jeden druhému bychom je rozhodně neměli upírat. Takže jestli se budeme bavit o budoucnosti zemí Blízkého východu, Sýrie, Iráku, pak samozřejmě se musíme bavit i s těmi aktéry, kterých se bezprostředně týká. A jedním z nich je i Rusko. A budeme-li se bavit o příčinách, tak zase měli bychom asi připustit i ten pohled Ruska,
A měli bychom připustit i to, že ne všechno, co jsme dělali, všechna rozhodnutí, která jsme učinili, tak že byla správná. Pokud k tomu přistoupíme s takhle otevřeným, myslím, hledím, takže se dá potom dosáhnout i rozumného pokroku, protože se budeme orientovat na to, kde můžeme něco udělat, a ne na ty svoje, bych řekl, velice zafixované politické postoje, který se někdy těžko najde kompromis. Pane generále, vy jste říkal, když věcně se podíváme na to, že co jsme udělali my, myšleno Severoatlantická aliance, nebylo vždy správné. Je k tomu v alianci, tady k této sebereflexi vůle? Je tam třeba vůle k tomu zhodnotit invazi do Iráku a následné nezvládnutí toho, co po rozbití tohoto státu vzniklo? Je k tomu vůle si říct, ano, toto byla chyba? Jedna věc je politická vůle přiznat nějaké chyby, a tam si myslím, že vždycky budeme narážet na mantinely toho, co zaprvé jednotliví politici budou chtít akceptovat, protože by tím mohli hodně ztratit. A samozřejmě tam potom do toho vstupuje i ten aspekt, do jaké míry může taková informace třeba zdiskreditovat celou instituci. Ale na druhou stranu zdravá míra sebereflexe je naprosto nezbytná, protože pokud ji mít nebudeme, tak se nemůžeme pohnout dopředu. Aliance zdůrazňuje, že prochází adaptací i v tom smyslu právě větší sebereflexe, a nakonec, jak jsem řekl, existuje mnoho analytických materiálů, které kriticky hodnotí veškeré naše kroky v minulosti a snaží se z nich vyvodit to poučení pro příště, abychom stejnými chybami neprocházeli znova. Ne všechny tyto materiály a ty závěry se ventilují veřejně. Většina z nich je interní, pro interní alianční potřebu, a pro přípravu dalších rozhodnutí se právě poučení z těchto chyb berou v úvahu. Ale těžko asi by se dalo očekávat, že generální tajemník NATO svolá tiskovou konferenci a tam si vezme list všech analyzovaných, řekněme, neúplně správných rozhodnutí a bude je tam komunikovat celému světu. Ale ten proces vnitřní sebereflexe probíhá. Takže se mohu spolehnout na to, že interně jste si posypali hlavu popelem, ale navenek to nebudeme ventilovat. Rozumím tomu správně? Já bych neřekl, že jsme si sypali hlavu. Já bych spíš řekl, že v přípravě například aliančního působení v koalici proti Islámskému státu jsme velice intenzivně studovali všechny dokumenty právě z předchozího působení v Iráku, z předchozího působení v Libii, abychom se vyhnuli tomu, co jsme považovali za chyby. Pane generále, pro jistotu se s vámi raději uvidím dříve než za 4 roky a pevně věřím, že si nebudeme povídat nikde v bunkru. Díky moc. Děkuju také. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v úterý 4. prosince uslyšíte první díl s novinářkou, dokumentaristkou, šéfredaktorkou časopisu Lidé a země Lenkou Klicperovou. Mluvit budeme o těch nejdiskutovanějších tématech dneška. Třeba o tom, jak jsme informováni o konfliktech a dění vůbec, třeba na Blízkém východě. Poslouchejte nás opět v úterý od 6:30. Dostává se nám o těchto zemích, které jsem zmiňovala a které ty si navštívila, dostává se nám objektivního informování? Ani v nejmenším, protože syrská válka a vůbec celý ten konflikt na Blízkém východě se stal samozřejmě i ideologickým bojem a bojem nejrůznějších skupin, které potřebují předvádět svůj PR veřejnosti. A čili souběžně s tou válkou na těch bojištích se tady odehrává i mediální válka. Na to se snažíme s kolegyní mojí Markétou Kutilovou upozorňovat už několik let a že je třeba velice dobře zvažovat, jaké zdroje čteme, proč se tam to píše a uvědomovat si ten fakt, že prostě mediální válka běží skutečně naplno a je ta válka opravdu velice agresivní.
Jsme domluveni, uslyšíme se zase příště. Mezitím si můžete poslechnout všechny doposud odvysílané pořady na našem webu Svobodné univerzum a napsat nám vaše názory a postřehy na náš web či Facebook. Martina Kociánová a David Korben se na vás těší při dalším pokračování pořadu Kupředu do minulosti. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.